Proč tady trháte, vole, řetězí, kurva, poslední den, do piče? Proč tady trháte řetězí poslední den? Z dolu Paskov na Frýdeckom Místecku dnes ráno naposledy vyfárali horníci. Těžba černého uhlí tam končí po více než 50 letech. Dneska to stalo za prd. Hornického města! Kacharu ze šáke! Jste připraven? 8 minus 2 minus plus 5 je 12. A zase 1 plus 8 minus 2 plus 5 plus 2 je toto. A nebo se to dá dělat, samozřejmě, elegantněji. Zkusíme tu angličtinu? No, I think... se na to vyseru na nějaké IT. Když to vlastně otevřeš, tak... Do pití, já mám tu chybu, kurva. Jsi nervák. Víš, to musíš pít v klidu. Tak to, mám se nechat jít zastřelit, protože jsem, kurva, byl 25 roku na šachtě a už se na nic nehodím, kurva. Možná tady budu jednou pracovat. Yes, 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 yes. Přeju ti to. Thank you.